Dobrý večer. Posaďte se a dobře poslouchejte, protože před pár dny mi přišel dopis, ze kterého mi doslova stuhla krev v žilách. Začínal větou, na kterou asi do smrti nezapomenu. Marku, dřel jsem jako zvíře, abych zachránil vlastního bratra před kriminálem, a on mi jako poděkování ukradl ženu v mé vlastní posteli. Tohle není scénář levného thrilleru. Tohle je brutální, špinavá realita jednoho z vás, muže jménem Tomáš. Změnil jsem jména, ale ta hnusná pachuť zrady zůstává 100% pravá. Představte si, že položíte na oltář rodiny úplně všechno, své zdraví, svůj spánek, svou přítomnost doma, jen proto, aby vás ti nejbližší bodli dozad ve chvíli, kdy jste nejzranitelnější. Tomáš byl vždycky ten starší, ten zodpovědný tahoun rodiny. Jeho mladší bratr Jakub byl naopak věčný průšvihář. Hazard, dluhy, pochybné kšefty s ještě pochybnějšími lidmi. Když Jakubovi jednoho dne zaklepali na dveře vymahači s tím, že pokud do měsíce nesežene obrovskou sumu peněz, přelámou mu nohy, přiběhl s pláčem za Tomášem. A Tomáš udělal tu největší a nejfatálnější chybu svého života. Zachoval se jako milující bratr. Aby Jakuba vyplatil z dluhů a zachránil mu krk, vzal si na sebe drtivou půjčku. Jenže splátky byly tak vysoké, že jeho běžný plat nestačil. Musel opustit svou pohodlnou práci a nechat se najmout jako řidič kamionu na mezinárodních trasách. Znamenalo to trávit 3 týdny v měsíci pryč od milované manželky Kláry, spát v malé studené kabině kdesi na odpočívadlech v Německu nebo ve Španělsku, jíst levné konzervy a každý ušetřený cent posílat rovnou na účet domů. Jakub tehdy se slzami v očích přísahal, že se změní, že si najde práci a bude bratrovi dluh splácet. A hlavně slíbil, že se Tomášovi postará o dům a o Kláru, když bude pryč. Prý poseká trávu, opraví střechu, bude jí prostě kruce jako správný švagr. Tomáš odjížděl s těžkým srdcem, ale s pocitem, že dělá správnou věc. První měsíce byly peklo. Klára mu do telefonu často brečela, že je na všechno sama a že je Jakub spíš na obtíž, protože se chová jako majitel domu, bere si jídlo z lednice a nic nedělá. Tomáš jí prosil o trpělivost, omlouval bratra, že je to jen rodina a že se to časem srovná. A ono se to skutečně srovnalo. Jenže úplně jinak, než si ten naivní, upracovaný chlap myslel. Po půl roce si Tomáš začal všímat drobných, nenápadných změn. Klářiny stížnosti na Jakuba z ničeho nic ustaly. Vlastně o něm přestala mluvit úplně. Když jí večer volal z kabiny kamionu, často to nezvedala. Ráno mu pak přišla jen strohá zpráva. Promiň, usnula jsem, byla jsem strašně unavená. Její hlas do telefonu už nebyl tak vřelý. Vytratilo se z něj to milující jiskření. Zněla odtažitě, chladně, jako by mluvila s nějakým vzdáleným známým. A ne s manželem, který si právě ničí záda za volantem, aby zachránil jejího švagra. Tomášův mozek ale odmítal být na poplach. Byl tak vyčerpaný z práce a stresu, že všechno omlouval tím, že je na ní prostě moc velký tlak. Až přišel ten osudný listopadový víkend. Tomášovi se podařilo nečekaně vyložit náklad o 2 dny dřív. Firma mu dala volno. Mohl zavolat Kláře, ale rozhodl se, že jí udělá to nejkrásnější překvapení. Půjčil si auto, na benzínce koupil obrovskou kytici jejich oblíbených květin a láhev drahého vína. Těšil se jako malý kluk. Představoval si, jak otevře dveře, ona mu padne kolem krku a řekne, jak moc jí chyběl. Cesta domů trvala 7 hodin v hustém dešti, ale Tomáš necítil únavu. Hnal ho adrenalin a láska. Před jejich dům dorazil ve 2 hodiny ráno. Záměrně zaparkoval o ulici dál, aby ji nevzbudil zvukem motoru. Byla tma, všude vládlo naprosté ticho. Potichu odemkl zadní dveře, zul si zablácené boty a vešel do předsíně.
a v tu chvíli ho do nosu udeřila pachuť zrady. Ve vzduchu visela silná, těžká vůně pánského parfému, který si Jakub kupoval z těch mála peněz, co mu zbyly. Tomášův pohled padl na podlahu. Hned vedle Klářiných elegantních lodiček se válely Jakubovy tenisky a na věšáku visela jeho bunda. Tomášovi se zastavilo srdce. Ruce, ve kterých svíral kytici, se mu začaly třást. Pořád se snažil sám sobě lhát. Říkal si, možná tu něco opravoval do noci, opil se a usnul na gauči. S těmito zoufalými myšlenkami se po špičkách kradl chodbou směrem k obýváku. Gauč byl prázdný. Z ložnice na konci chodby ale vycházelo slabé světlo z pootevřených dveří a bylo slyšet tiché rytmické oddechování. Tomáš udělal poslední 3 kroky, které ho dělily od zničení celého jeho dosavadního života. Zadržel dech a nahlédl dovnitř. Kytice mu s tichým šustěním vypadla z rukou na koberec. V jeho vlastní posteli, pod peřinou, kterou s Klárou společně vybírali, spali 2 lidé. Klára ležela schoulená na boku a Jakub ji zezadu pevně objímal, ruku položenou na jejím prsu. Spali tvrdým, klidným spánkem lidí, kteří nemají žádné výčitky svědomí. Tomáš tam stál v naprosté tmě, zíral na propletená těla své životní lásky a svého vlastního bratra, kvůli kterému právě dřel do krve, a cítil, jak se v něm probouzí něco strašlivého. Něco temného a chladného, co navždy zabilo toho hodného, obětavého bratra a milujícího manžela. V tu chvíli věděl, že už nikdy nic nebude jako dřív. Víte, co udělá normální člověk, když se mu před očima ve zlomku vteřiny zhroutí celý svět? Většina z nás by asi začala nepříčetně křičet. Někdo by rozbil první věc, která by mu padla pod ruku. Nebo by se v záchvatu zvířecího amoku vrhl s pěstmi na ty 2 zrádce. Ale Tomáš ne. Jak mi sám napsal ve svém dopise, v ten osudný moment necítil vůbec žádný vztek. Cítil jen absolutní, mrazivou, paralyzující prázdnotu a fyzický chlad, který se mu pomalu rozléval od žaludku do celého těla, až mu znecitlivěly konečky prstů. Stál tam v naprosté tmě své vlastní ložnice, díval se na svou nahou manželku přitisknutou k tělu jeho vlastního bratra a najednou mu všechny ty drobné, přehlížené střípky skládačky z posledních měsíců s děsivou přesností zapadly do sebe. Ty nezvednuté večerní telefony s výmluvou na migrénu, ta podivná citová odtažitost v hlase, ty náhlé přestávky ve stížnostech na Jakubovu lenost. Byli spolu a podle té absolutní samozřejmosti, s jakou tam leželi, propletení v pevném obětí, to rozhodně nebyla záležitost jedné opilé, jednorázové noci. Tohle byla zaběhnutá rutina. Tomáš velmi pomalu, téměř robotickým, nepřirozeným pohybem sáhl do náprsní kapsy u své promáčené bundy a vytáhl mobilní telefon. Pečlivě na něm vypnul veškeré zvuky a blesk. Poté, s chladnokrevností, která děsila i jeho samotného, tu spící dvojici ze 3 různých úhlů vyfotografoval. Světlo z pouliční lampy za oknem k tomu bohatě stačilo. Věděl naprosto přesně, proč to dělá. Věděl, že tyhle potupné fotky bude nutně potřebovat u rozvodového právníka, aby ho ta falešná žena, které dřív věřil víc než sobě samému, nakonec neobrala o dům, který on teď po nocích a na úkor vlastního zdraví splácel. Když měl ty odporné důkazy bezpečně uložené v telefonu, udělal jeden těžký krok k vypínači na zdi. A pak, s naprostým ledovým klidem, rozsvítil to ostré, neúprosné stropní světlo. Klára sebou pod tou náhlou září trhla jako první. Zmateně zamžourala, napůl ještě ztracená v hlubokém spánku, a pak její pohled pomalu padl na temnou postavu muže stojícího ve dveřích. Tomáš mi popsal ten zvuk, který z ní v tu chvíli vyšel, jako něco mezi přidušeným zakašláním a zvířecím panickým zakňučením.
Rychle k sobě hrubě přitáhla peřinu a začala se v obrovské panice a šoku sunout k samému okraji postele, co nejdál od Jakuba. Ten se vzbudil hned v zápětí, otevřel zmatené oči, uviděl svého staršího bratra, toho muže, jehož těžce vydřené peníze ho nedávno zachránili před kriminálem a zlámanými kostmi, jak tam stojí v zablácených botách s naprosto prázdným, mrtvým výrazem ve tváři. V tu chvíli v místnosti zavládlo ticho tak husté a dusivé, že by se dalo krájet nožem. Žádný agresivní křik, žádné nadávky, jen zvuk Klářina zrychleného, panického a sípavého dechu. A pak začalo to absolutně nejubožejší lidské divadlo, jaké si vůbec umíte představit. Jakub se pomalu posadil, začal si nervózně, roztřesenýma rukama mnout obličej a ze sebe soukat ty nejlacinější, nejtrapnější fráze, které kdy zněly z úst zrádce. Tome, brácho, prosím tě, poslouchej. To vůbec není tak, jak to teď vypadá. Koktal a očima zběsile těkal po místnosti, jako krysa zahnaná do kouta, která hledá únikovou cestu. Byli jsme jenom strašně opilí. Klára byla smutná, že jsi tak dlouho pryč. Cítila se sama. Já ji chtěl jenom utěšovat. Přísahám Bohu na všechno, že to vůbec nic neznamená. Byla to jen hrozná chyba. Klára mezitím začala usedavě hystericky plakat. Slzy jí tekly proudem po tvářích, natahovala k Tomášovi ty stejné ruce, které ještě před několika vteřinami vášnivě objímaly jeho bratra a v záchvatech pláče opakovala. Tomáši, prosím tě na kolenou, odpusť mi to. Já vůbec nevím, co to do mě vjelo. To byla ta nejhorší chyba v mém životě. Já miluju jenom tebe. On pro mě nic neznamená. Tomáš je oba chvíli jen tiše, beze slova pozoroval. Díval se na tu plačící ženu, se kterou si plánoval pořídit děti a zestárnout, a na bratra, se kterým vyrůstal odplenek a kterému vždycky slepě kryl záda. Ale neviděl v nich už svou rodinu. Viděl před sebou jen dva naprosto ubohé, prolhané a cizí lidi. Utěšoval si ji, promluvil konečně Tomáš a zněl děsivě tiše. Jeho hlas neměl žádnou barvu, žádnou emoci. Utěšoval si moji ženu v mojí vlastní posteli, zatímco já nespím, žiju v zasraný kabině kamionu jako pes, jen abych zaplatil ty tvoje obrovské dluhy u mafiánů? Takhle se teď u nás v rodině projevuje vděčnost? Jakub okamžitě zrudl až po kořínky vlasů a sklopil oči k zemi, neschopen snést bratrův přímý, pronikavý pohled. Tomáš se pak pomalu otočil ke Kláře. A ty? Byla jsi unavená z práce? Proto si mi po večerech nezvedala telefony? Protože si měla plné ruce práce s mým vlastním bratrem? Klára už jen hlasitě popotahovala a v hanbě si schovávala tvář do dlaní. Tomáš se nepokoušel z nich dostat další ponižující přiznání. Nepotřeboval slyšet žádné špinavé detaily o tom, jak dlouho to přesně trvá, ani kolikrát ho podvedli za jeho zády. Měl naprosto jasno. Máte přesně 5 minut na to, abyste se oblékli a vypadli z mého domu, řekl Tomáš tím samým ledově klidným, nezvratným hlasem. Oba dva. Klára začala okamžitě ječet, že je to přece i její domov, že nemá kam jít uprostřed noci, že prší a že to takhle přece nemůže ze vteřiny na vteřinu skončit. Jakub se začal znovu snažit hrát na bratrskou notu, prosil o jedinou druhou šanci, dušoval se a sliboval, že hned zítra ráno odjede někam hodně daleko a už ho Tomáš v životě neuvidí. Ale ten zlomený muž už neposlouchal ani slovo. Beze slova se otočil, vyšel z ložnice, prošel tmavou chodbou do kuchyně a nalil si do sklenice plnou dávku studené vody. Teprve tam se mu ruce začaly neovladatelně silně třást. Skrz zeď slyšel, jak se v ložnici tiše, zbrkle a v obrovské panice oblékají. Slyšel Klářino tlumené, zoufalé vzlikání a Jakubovo tiché, nervózní klení.
Za necelých 10 minut se oba dva, potupně a se skloněnými hlavami, objevili v chodbě. Jakub měl koženou bundu jen tak přehozenou přes rameno. Klára na sobě měla jen narychlo oblečený dlouhý kabát přímo přes zmačkané pyžamo a v třesoucí se ruce svírala kabelku. Zastavili se ve dveřích kuchyně, jakoby naivně čekali, že je Tomáš ještě na poslední chvíli zastaví, že se rozpláče, že jim to s odstupem pár minut odpustí, že se to všechno nějak jako zázrakem vysvětlí a vyřeší. Ale Tomáš na ně ani na vteřinu nepohlédl. Díval se prázdným pohledem z okna do černočerné tmy a deště. Zítra ráno volám svému právníkovi, řekl do prázdna, aniž by se na ně otočil. Do té doby se neopovažujte ke mně vůbec přiblížit, ani mi zkoušet volat. A Jakube, poslouchej mě dobře. Ty svoje dluhy u těch lidí si od zítřka splácíš sám. Já už jsem s tebou nadobro skončil. Pro mě si dnešní nocí umřel. Když za nimi v zápětí tiše klaply vchodové dveře a zvuk motoru Jakubova starého, rozvrzaného auta pomalu a definitivně utichl kdesi v dálce, Tomáš se těžce svezl na židli u kuchyňského stolu. V celém domě rázem zavládlo hrobové, ohlušující ticho. Ticho, které dřív pro něj znamenalo bezpečí a domov. Ale teď bylo plné jen čiré prázdnoty, zrady a nevýslovné bolesti. Zůstal úplně sám, s obrovskou hypotékou na krku, kterou si vzal na záchranu člověka, jenž mu právě bez mrknutí oka zničil celý život, a s vědomím, že už nikdy, do konce svých dnů, nebude schopen plně důvěřovat žádné lidské bytosti. To si alespoň myslel v tu chvíli. Ale to absolutně nejhorší, ten nejbolestivější, finální úder na Tomáše teprve čekal. Protože když si Klára o 2 dny později přišla v doprovodu své matky zbalit zbytek osobních věcí, nezbývalo jí nic jiného, tváří v tvář rozvodovým papírům, než mu do očí vyklopit celou tu odpornou, zvrácenou pravdu až do samotného dna. Pravdu, ze které se mu udělalo fyzicky špatně. Myslíte si, že vyhodit zrádce do deště a zabouchnout za nimi dveře znamená konec příběhu? Kéž by tomu tak bylo, moji milí. Ale život není levný film, kde po dramatické scéně naskočí závěrečné titulky. To absolutní, skutečné peklo totiž začíná až ve chvíli, kdy se usadí prach a vy zjistíte pravý důvod toho, proč vám ti nejbližší vlastně vrazili nůž do zad. Uběhlo 48 hodin od té osudné noci. Tomáš nespal ani minutu. Seděl v prázdném domě, pil černou kávu a díval se do zdi. V pondělí ráno podal žádost o rozvod a zrušil veškeré trvalé příkazy ze svého účtu na ten Klářin. Odpoledne u dveří zazvonil zvonek. Byla to Klára, ale nepřišla sama. Přivedla si svou matku, Tomášovu tchýni, jako nějakou absurdní psychologickou ochranku. Tchýně nakráčela do domu s výrazem uražené královny a okamžitě spustila tu klasickou, ohranou písničku o tom, že Tomáš všechno jen zbytečně nafukuje. Že Klára udělala hloupost z osamělosti, protože on byl pořád pryč. A že správný chlap by měl umět odpouštět, aby zachránil manželství. Tomáš jí nechal mluvit. Seděl za kuchyňským stolem, před sebou složku od právníka a jen se na ty 2 ženy díval. Teprve když tchýně došla k argumentu, že Tomáš vlastně nahnal Kláru do náruče jiného muže svou posedlostí prací a penězi, Tomáš zvedl ruku a zastavil ji. Zvedl zrak ke Kláře, která stála v koutě se sklopenou hlavou a žmoulala v rukou kapesník. Řekla si jí to, Kláro? Zeptal se tichým, mrazivým hlasem. Řekla si své matce, s kým přesně si mě v téhle posteli podváděla, zatímco já jsem spal v kamionu, abych zaplatil dluhy toho samého muže? Tchýně stuhla a otočila se na dceru. Klára zbledla jako stěna a začala se třást. A právě v tu chvíli se pod tíhou Tomášova neúprosného pohledu úplně zhroutila.
Padla na kolena a v hysterickém záchvatu pláče z ní začala padat ta nejodpornější pravda, jakou si jen dokážete představit. To, co Tomášovi v slzách vyklopila, překonalo i ty nejhorší noční můry. Nešlo totiž o žádný několikaměsíční románek z osamělosti. Ne. Ta zrada byla mnohem hlubší, temnější a cyničtější. Klára se přiznala, že její poměr s Jakubem začal už před více než 2 lety. Dávno předtím, než Tomáš vůbec usedl za volant kamionu. Ale to nebyla ta hlavní rána. Ta skutečná bomba, která Tomášovi doslova vyrazila dech, se týkala těch obrovských dluhů. Pamatujete si, jak Jakub tvrdil, že dluží nebezpečným lidem z podsvětí kvůli prohraným sázkám a špatným investicím? Byla to lež. Absolutní, chladnokrevná lež. Jakub si ty obrovské částky nepůjčoval na hazard. Půjčoval si je, aby mohl financovat tajný, luxusní život s Klárou. Platil jí z nich drahé šperky, luxusní večeře, wellness víkendy v době, kdy Tomáš trávil dlouhé dny na stavbách ve své předchozí práci. Jakub se prostě snažil hrát si před bratrovou ženou na pracháče a milovníka. A když mu došly vlastní peníze, sáhl po lichvářích. Jinými slovy, Tomáš se dobrovolně zničil. Vzal na sebe drtivé splátky a odešel žít do kabiny náklaďáku jen proto, aby zaplatil peníze, které jeho vlastní bratr utratil za to, aby mu mohl za zády spát s jeho manželkou. Tomáš doslova a do písmene financoval milenecký poměr své vlastní ženy a svého bratra. Když tahle zrůdná pravda zazněla nahlas v tiché kuchyni, tchýně si musela sednout, protože se jí podlomila kolena a zírala na svou dceru s naprostým znechucením. Tomáš cítil, jak se mu zvedá žaludek. Chtělo se mu zvracet. Ale pak se stalo něco zvláštního. Místo toho, aby začal rozbíjet nábytek nebo brečet, se Tomáš začal smát. Byl to suchý, drsný, téměř šílený smích člověka, který právě ztratil poslední zbytky iluzí o lidském pokolení. V tu vteřinu z něj spadla veškerá tíha, veškerý pocit viny za to, že rozbíjí rodinu. Uvědomil si, že to nebyla rodina. Byli to 2 paraziti, kteří mu vysávali krev. Tomáš se postavil, vzal ze stolu ty pečlivě vytištěné fotografie z oné noci, položil je před tchýni a chladně řekl: Máte 10 minut na to, abyste si zbalila kufry a navždy vypadla z mého domu. A pokud bude u rozvodu dělat jediné problémy, postarám se, aby tyhle fotky a celý tenhle příběh znal každý její známý, každý kolega v práci a celá vaše rodina. Klára odjela s pláčem a se 2 kufry. A Tomáš? Ten nestratil ani vteřinu. Okamžitě kontaktoval banku a zrušil své ručení na Jakubovi další půjčky. A co víc, vzhledem k tomu, že původní lichvářský dluh byl napsaný přímo na Jakuba a Tomáš mu jen posílal peníze na účet, prostě přestal platit. Zavolal bratrovi naposledy v životě a do telefonu mu řekl jedinou větu: Od zítřka tě hledají ti stejní lidé, před kterými jsem tě zachránil. Hodně štěstí. A zavěsil. Následky na sebe nenechali dlouho čekat. Jakub, bez bratrových peněz, okamžitě spadl do obrovských problémů. Lichváři si pro něj přišli. Přišel o auto, musel se začít skrývat a jeho život se proměnil v noční můru. A Klára? Když zjistila, že její úžasný, romantický milenec Jakub je vlastně úplně na dně, bez koruny a utíká před vymahači, její obrovská láska k němu zázračně vyprchala během několika týdnů. Zkoušela se pak s pláčem, dopisy a prosbami doplazit zpátky k Tomášovi. Psala mu, že si uvědomila svou strašlivou chybu, že miluje jenom jeho. Ale Tomáš už si zablokoval její číslo. Prodal ten prokletý dům, ve kterém byla pošpiněna jeho postel, vzal peníze a odstěhoval se na druhý konec republiky, kde začal úplně nový, čistý život s čistým štítem. Dnes má Tomáš vlastní malou spediční firmu, novou, skvělou partnerku a minulost nechal pohřbenou tam, kam patří,
v blátě. A my, když sedíme tady u ohně, si musíme položit tu nejtěžší otázku. Známe vůbec lidi, se kterými usínáme v jedné posteli? Známe ty, se kterými sdílíme krev? Tomášův příběh je děsivým důkazem toho, že ty nejhlubší rány nám nikdy nezasadí naši nepřátelé. Nepřítel vám míří na hruď a vy jeho ránu čekáte. Ale bratr a manželka? Ti vědí, kde máte to nejzranitelnější místo na zádech a vrazí tam nůž s úsměvem a slovy o lásce. Přátelé, napište mi dolů do komentářů, co byste na Tomášově místě udělali vy. Pokračovali byste ve splácení dluhu, abyste zachránili krevního příbuzného před mafií, nebo byste ho bez mrknutí oka předhodili vlkům, jako to udělal Tomáš? A dokázali byste někdy, za nějakých okolností, odpustit ženě takhle systematickou zradu? Jsem nesmírně zvědavý na vaše názory, protože tohle je téma, které rozděluje společnost. Nezapomeňte zanechat like, pokud vám u tohoto příběhu běhal mráz po zádech, a dejte odběr, protože příště tu pro vás mám příběh z jedné svatby, kde si ženich pouštěl video z rozlučky se svobodou. Ale o tom až jindy. Přeji vám dobrou a hlavně klidnou noc.